když holka záda nehlídá. Oh, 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 oh. Přijde pije, ale nepritýrá. Oh, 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 oh. Každému čas jinak tiká. Oh, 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 oh. Pro mámu i pro statíka. Oh, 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 oh. Neště vyšecí trubičkou na propláchnutí pivíčko. Ten, kdo pího více pije, je ušetřen u retroskopie. Tak my vám vřele, ale vřele děkujeme. Díky, to byla urohymná.